Miro, čum. Páne. To tam čumíte, převlíkat. A dneska není trénink, pane Nátek. Ale mám si pro tebe dojít. Já nemám ani věci s sebou. Pojď radši, pojď. Nejste baletky. Chci vás vidět jezdit po prdeli. Pepo, neblázni. Nehrajem Bundesligu, ne. Takovýhle dávky ty kluci nevydržej. Tak si to zopakujem. Na žádný ťukec nemáte, jste dřeváci a proto taky hrajete v okres. Stávaj, stávaj! A ty se vrať. Když nemůžu chodit. Tak běhej. Já mám strach, že to s ním sekne. Vy jste si jako ničeho nevšimli? Hulili jak sádiový ježek, pane Hulí. Nikdo se to nesmí rozvědět. Chlastal jak pěkoplej, nepije. Ale já tak mám sice v pědeli. On je jako vážně nemocný. Jak chceš ty kluky dál trénovat, když jsou proti tobě? Pak oni byli někdy se mnou. Když nebudu hrát, já nebudu hrát nikdo. Ty seš ale fakt blbec. Budeš muset absolvovat psychologický testy. Pepíku, já myslím, že nemáš šanci. Hřiště. Míč. Slavě. Ne. Sigma Olomouc. Ty vole, vlá. Jak je to vůbec možný? Je tě přece sobota. Máme zápas. Konečně, ty vole. Konečně.